Čauky z lidičky, jsem tu zase já, Smile, a vítám vás u mého díle z tutoriálu, mini tutorials. A dneska tu pro vás mám takový tutoriál, který je hodně ohledně Minecraftu. A jestli si myslíte, že není možné skákat 5 bloků daleko a 5 bloků vysoko, tak jste na omylu. Kokain mi poslal, nebo mi poradil, že jak můžu pracovat s command blokama, a vyšlo z toho tohle. Speed 5 a parkour. No, já to budu mít s kreativem, protože se mi nechce pořád vytahovat mléko. Jump, ne, speed 5 to jsem plácal blbostí, ale speed 5 to není, je to jenom je to speed 4 a tento jump 4. Teď je tady zase ta blbá vidina, nebo co, já jsem to dal. Jakože tohle je jenom taková ukázka, co všechno jako se dá s těma command blokama dělat. Samozřejmě, že takže tohle bylo špatné vidění, nebo co. Tady máme další jumpy, skáčem. To jsem zase byl jiné to. Ok, by tam něco bylo. Takže těch příkazů je celkem 23. Ano, je toho celá takováhle řada, takže my si ukážeme, co se tam má psát, jak se to má psát a všechno. Když máte 172, stačí zmáčknout T a napíšete do chatu lomeno, give, mezera, jméno hráče, v mém případě Minox 3DL. Vy tam napište své jméno a dáte mezera a teď tam napíšete 137.3.1.3.7. Dáte OK a v inventáři se vám objeví příkazový blok. Když ho položíte, otevřete ho, tak tady máte příkaz pro konzoli, nebo co to vlastně je. My vezmeme toto, aby jsme to mohli ovládat nějak, a toto. Když do toho přivedete signál, tak do toho samozřejmě ještě předtím musíte něco napsat. A to tam napište pro tyto efekty, tam musíte napsat lomeno. Teďka se musím podívat, myslím lomeno efekt, mezera, vaše jméno, X 3DL, takto, mezera, a teďka tam napíšete číslo toho efektu, takže třeba když chceme speedko, to se dozvíte, takže to je 1, na jak dlouho chcete, maximální počet sekund je 1 000 000, což je myslím na nekonečno, že to máte, takže my dáme třeba 5 sekund a teďka toto, jak kdyby síla, nebo jak se to říká, nějaká síla toho, jako účinnost toho všeho, no tak největší číslo je 4 a nejmenší 0, ale 0 je myslím tak, jak to máte, takže my dáme třeba 3. OK, a teďka ještě použijem, tak vidíte, hej, jak to, že máme? Jump. Počkat, já se napiju. To je zajímavé. Jo, rychlost, no. A na 3 sekundy máte větší rychlost, na 3. Můžete tam dát i 4, což je maximum. A to máte jako nejrychlejší, jak můžete být. Počkat, takto je takto. Tahle můžete být asi nejrychlejší, jenom takto s těma command blokama. Takže to bychom měli. A teďka jednička, tady, když píšete jedničku, tak máte speed. To už jsme si ukazovali v tom testu.
Když napíšete 2, teď už to mám na nekonečno, tohle znamená, že to máte na nekonečno, když tam máte milion v tom prostředním čísle. Takže vždycky tady, ještě aby jsme si to ujasnili, tady je číslo pokynu, tady je doba pokynu a síla pokynu, nebo účinnost, tak nějak se tomu dá říkat. 2 to je zpomalení naopak, takže jste úplně levý. Nevím, takový zvláštní, když to zmixujete. Takže 1 rychlost, 2 zpomalení, tady máte spěch, když budete kopat, tak to máte prostě rychlejší, že budete rychlejší kopat, strašně rychleji v survivalu. No v kreativu to asi moc nepůjde poznat, ale prostě v survivalu to bude asi hodně poznat. Teďka máte únava, to nevím, co jako znamená, ale nějaká únava tady prostě je. Tak to fakt ne... Aha, možná, že... Ne, nevím. Já to prostě pořád musím zapínat. Tady bylo únava, no jo, tak už vím. No, to byla nějaká zhnilost. Síla, to, že zabijete líp prase. Jakože třeba prase, nebo prostě strange na 5. Zase, nebo na 5, jestli pořád pletu na 4. Zase můžete mít největší nějakou toto, já vám to třeba ukážu, si tady vezmu prase nebo prase. Pobíhej si, já si nastavím game mode 0 a čubnu ti rukou a 1 cípni, prase blbý. 2 rany a je tuhej. Zatožto bez strančky, to je na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na 10 ran máte bez strančky a no prostě vidíte rozdíly asi sami. Takže 1. Já si vezmu zase mléko. A teďka jdeme dál. 5 to je... Ne, to už jsme měli. 5 to je... Hej. 5, 7. 8, 5. Ježiš, já jsem tady udělal chybu. Tady musí být 6. Jsem si říkal. 6 je uzdravení, takže když bychom byli nějaký vyhýtovaní, tak nás to hned uzdraví. No, teďka zranění, takže to vás zase zraní. To byla 7. 7 je zranění. 8 je vyšší skok, to je to super prostě. Tady můžete postavit úplně obrovský zad. Teda si nevím, jestli tohle třeba vyskočím, ale jako... Jo, vyskočí. Vyskočí to náš James. Hop. Hop. To je úplně super, tady ty jumpy v tom. Tak já si to vždycky nechám ještě běžet. Ať vím, kde jsem skončil. 9 je... nevidíte. Nebo co to je? Nevolnost. Aha, no tak to budeme světovaný. Ježiš, to je hrozný. Napijem se. Já to zapiju a hned je nám líp. Takže teďka 10 je regenerace. Docela dobrý, survival. 11, tohle byla 10. 11 je odolnost, že když do vás někdo bude mlátit, tak budete odolní, nic se vám nestane. 12 už, to je ohnizdornost, že nehoříte v ohni. Nachlastat a tady
13. Dýchání pod vodou, to už vychází z názvu, co se s tím váma děje. Ups. Neviditelnost. Teďka kolikátka to je ještě? 14. Jo, 14 je neviditelnost. Tak my chceme být neviditelný. 16 to je noční vidění, takže třeba na důkaz, když se zavřeme, tak vidíme. A když se napijeme, no tak nevidíme. Tak, teďka jdem sem. 17 to je hlad, to nevím, co dělá s vámi, ale dělá to je určitě asi něco. 13, kolikátka to byla 18, to je slabost, no, takže teďka, když si to zase přepneme, tak máme 0 a chceme zabít třeba tuhle slípku, no, tak ji nic neuděláme. To by se dalo používat na serverech, jakože prostě nic neuděláme. No, nepřemýšlej moc, smajlíku. A teďka 19, to je otrava, co nevím, co znamená, nevím, to vás asi otráví, vychází zase. Tak, 20, vítr, to znamená co, ježíš? Se přepneme do survival a divíme, co se s námi bude dít. Ne. Jo, aha, už vím co. Tak, na to jsme si přišli sami. Vítr extra zdravý, tak to bude zase toto. Hustý. To je úplně prostě nej. Extra zdraví si dáme. Nic nemáme. Extra zdraví. Je to ono, doufám. Tady máte normálně jeden celý. Horní další tento. To je úplně prostě. Oh my god. Zkusíme to dát znovu. Třeba se nám dobije další. A ne, tak to se prostě bude dobíjet. Jsme prakticky nesmrtelní. Takže bych si začítoval. To by bylo dobrý, to zkusíme. Ale až někdy jindy. Takže my máme double živoutky, to jsem ani nevěděl, že by prostě šlo někdy v Minecraftu si dát double životy. Teď si dáme Game Mode 1. Nachlastáme se. Tohle zase co? Pohlcení. To by mě taky zajímalo, co bude. Jo, to je tam to, takový ty životky další zase, no. Takže jdeme Mode 1. Máme. A pustíme klidně. Ne, to nechci. Sítost. A sítost to nevím, co je prostě. Pohlcení toto. Takže to je pro dnešní tutoriál asi vše a já se s vámi loučím a zatím čau.